cesta s Lukášem, Sofii, za 100 korun. Lukáš vám kuchyň. Stopujem. Nikdo nestaví, no. Nikdo nestaví, není če? Vyjíždíme ze Sofie zrovna. Tam. Čau. Jeboj. Skolik je? 23. A brat 20. A, vy brat je? Da, 20, da. Jak jsi kazal, stop? Rokop, da. České. Šimonovo vylepšení, klacík. Jak to dáme teda? Šimone, jak trávíme dovolenou? Na silnici. No jasně, mávej, no brácho, dobrý. Dobrý jsi. Очередь большая. Když se snáší noc na střechy Petrburku, padá na mě žal. Zatoulaný pes nevzal si ani kůrku chleba, kterou jsem mu dal. Lásku moji kníže Igor si bere nad sklenkou vodky, hraju si s revolvérem, Havran usedá na střechy Petrburku, čert, aby to zbral.
lásku moji, kníže Igor si bere nad sklenkou vodky. Hraju si s revolverem a vran usedá na střechy Petěrburku, čert, aby to zbral. Velká věc, tady je Rusko, Krym, tady a tady od tohohle sloupu, přesně, úplně přesně od tohohle sloupu až na zbytek, tak to je Turecko. Tam takhle je Rize, přesně, úplně přesně tady je Rize a úplně přesně tady, ne počkej, úplně přesně tady je Istanbul. Čumíš, co? Kámo, musím se navachat. Ale po druhý jsem to už viděl a já jsem vůbec ti nevěřil. Já jsem viděl jenom jeho poltev a myslel jsem, že to je ryba. No, cože? Tady byl delfín. Jo, on čumil na to jabko. On šel po tom jabku, jak jsi tam hodil. Ne, to je tamhle. To je tady. A má jdu pryč, já jdu aspoň na tohle, protože tady je hrozně mody. On bude mokrým boty. Ale ne, to... A víš, se to zvedá, ví, jako... Počkej chvilku, napíšu si. Kámo, chápeš, že tady byl delfín? Už skočil třikrát. Tak jako asi jasný, že v tomhle moři bude spousta... A to mě ani nenapadlo, že tady bude delfín, ale... A může bude v přístavu delfín. Večer. Hej, to byl, a byl úplně nejvíc mega, viděl jsi ho? To byl nejvíc velký. Už jo. Kokos, tak to bylo nejvíc, nejblíž, co jsem byl k tomu. Ne, nejblíž jsme byli na jachtě. No dobře, a tohle to jsem prostě úplně nejvíc jsem ho viděl, tyjo. Krása. Já ho možná mám focenýho. Máš ho? Možná jo. Já jsem totiž zrovna dával. Может быть, Иисус на дверь.
Эй, если ты не веришь, это все же тебе привет. Давай еще, еще, давай, давай. Эй, если ты не веришь, это все же отжигай. Один ритм подавай, это все же гудбай. Если ты не веришь, это все же будет перебай. А ну давай, давай, вместе зажигай. И вместе, вместе, вместе давай. Вместе мы станцуем, вместе будет хорошо. Я понимаю, что будет, будет легко. Устал, наверное, это просто так, так. Ну ты успокойся, это все же будет ништяк. Мы с тобой продолжим, продолжим, да, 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 давай. Если ты не веришь, это просто goodbye. А ну-ка наливай, просто так давай, давай. И я знаю, что меня уже поддержит goodbye. Вместе мы продолжим, вместе может нет. А я знаю, что это все же твой ответ. Может нет, может твой привет. Если ты не так, если ты поверишь, это все же по-моему, ну Я не знаю, что это.